Noclehárnu Českobudějovického domu svatého Pavla zaplnili v mrazech lidé bez domova. Obchody začaly nabízet velké slevy a lidé je berou doslova útokem. S kamerou jsme se podívali do muzea Jindřichohradecka, kde mají největší lidový mechanický betlém na světě. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Zima a mráz vyhánějí lidi v nouzi z českobudějovických ulic. Městská charita pomáhá v těžké situaci lidem bez domova. Noclehárna domu svatého Pavla je v posledních dnech plně obsazena. Venku mrzne a sněží. Českobudějovická městská charita nabízí lidem pomoc v obtížné situaci. Přespí v teple s trochou jídla. Je to jen na nezbytně nutnou dobu. Noclehárna pro 20 osob bývá plná. Ve velkých mrazech je denní místnost krizovým centrem pro dalších 20 lidí. Tady v této místnosti můžou lidi přečkat noc, sedě nebo pololeže, jak to jde. V domu svatého Pavla v Rýgrově ulici funguje azylový dům pro 25 osob. Kdo tu chce bydlet, musí dodržovat pravidla, třeba nulovou toleranci alkoholu. Před pár týdny se sem dostal Josef Burger. Já jsem byl na ubytovně v Českým Krumu, tam to skončilo. Do azylového domu ho poslali před 14 dny. Jak říká, moc o to nestál. 74-letý muž špatně chodí. V krumlovské nemocnici mu prý bylo dobře, jenže v azylovém domě je to lepší než na ulici. Je krušno, jak se říká. Zima na krku. Lidé v azylovém domě platí za den 80 korun. Mají tady postel, sprchu, pračku a kuchyň. Na denní místnosti se scházejí muži z ulice. Část má problémy s alkoholem, druhá s drogami. Můžou se ohřát jen pár hodin. Charita nechce, aby tady zůstávali. Samozřejmě, když potom přijdou větší mrazy, tak se zaplní to denní centrum. Část lidí bez domova si v zimě chodí pro teplé oblečení. Zájem je o zimní bundy, šály a čepice. Jo. A tu šálu teda? Jo. Lidem z ulice teď chybí hlavně zimní boty. Veřejnost pomáhá tím, že bezdomovcům nosí teplé prádlo, deky, spacáky a ponožky. Jsou typy lidí, kteří jako sem nejdou, kteří žijou trvalé venku. Podmínka bez alkoholu je pro ně nepřekonatelná. Pod charitou funguje terénní služba, která rozváží deky a spacáky, aby přečkali zimu venku. Každý den ve 14 hodin můžou přijít na trochu jídla. Vydáváme teplou polévku a pečivo, takže mají něco teplého do žaludku. Značná část těchto lidí si za problémy může sama, někteří ale měli v životě smůlu. Podle ředitele charity se v budějovických ulicích pohybuje asi tisícovka lidí v nouzi. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Nejsilnější mrazy letošní zimy naměřili v noci na úterý jihočeští meteorologové. Díky nočnímu vyjasnění klesly teploty na Šumavě pod minus 20 stupňů Celsia. Velká zima byla ráno také v jihočeských městech. V pondělí na Šumavě hustě sněžilo a mrzlo. Teploty se přes den pohybovaly okolo minus 10 stupňů Celsia. Noci na úterý se ale vyjasnilo a silně mrzlo. Meteorologové naměřili nízké teploty. Jako obvykle to bylo na těch šumavských slatích. Rokycká slať měla dnes minus 25 nebo Horská Kvilda minus 22 stupně. Na Šumavě se v noci přechodně vyjasnilo a utišil se silný vítr. Takhle nízké teploty jsou tady ale v zimě poměrně běžné. Jihočeši se probudili do mrazivého úterního rána i ve městech. Taky mrzlo pěkně, tak mezi minus 8 a minus 13 stupni. Meteorologové v Českých Budějovicích naměřili nejnižší teplotu v 8 hodin ráno a bylo to právě minus 13 stupňů Celsia. Řekl bych, že to zatím byl nejsilnější mráz letošní zimy. Ta pravá zima, jak se zdá, teprve začala. K mrazovým rekordům má ale stále ještě daleko. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Začaly velké povánoční výprodeje a už se potvrdilo to, co prodejci každoročně očekávají. Lidé berou obchody útokem. Nakupují většinou elektroniku. Výjimkou nezůstává ani nábytek. V nákupních košících končí ale hlavně oblečení, na kterém se dá teď nejvíc ušetřit. Jestli se vám zdá, že obchody jsou teď přeplněné, není to jen pocit. Celé Česko zavalily výrazné povánoční slevy. Tisíce lidí teď využívají strategie obchodníků a vyrážejí utrácet peníze, které našli pod stromečkem. Povánoční slevy a tak Ježíšek taky něco nedělal nějaký peníze. Tak vypadá to, že je to výhodnější, jo. Ušetřit se dá od 100 korun až po tisíce. Kromě oblečení prý zákazníci nejvíce utrácejí za elektroniku. A jako už tradičně jdou na odbyt mobilní telefony, počítače, tablety nebo televize. Za výlohami obchodů se objevují poutače na 40, 50 a dokonce i 80% slevy. Slevy jsou prostě všude. Já si myslím, že výhodný asi budou. Mnoho zákazníků se na prodejce obrátí i se zbožím, které potřebují jednoduše vyměnit. Já šla pouze vyměňovat zboží. Vyměňovat za větší velikost.
Naopak jiní vyhledávají zboží, které někdo vrátil jako nevhodný dárek. Rozbalené se dá totiž pořídit výrazně levněji. Pokud chcete utratit ještě nějaké peníze, výprodeje mají trvat až do konce února. I tak byste si ale měli pospíšit, zboží z obchodů rychle mizí. A jen pro zajímavost, dospělý člověk letos utratil za dárky podle ekonomů okolo 6 000 korun. V průměru pak Češi za letošní Vánoce v obchodech nechali asi 60 miliard korun. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Důchodci dostanou od příštího roku přidáno v průměru 200 korun. Senioři si polepší výrazněji než v minulých letech. Letos totiž valorizace znamenala průměrné navýšení penze jen 45 korun. Důchodci v České republice si od roku 2015 polepší a také v dalších letech by měli dostat přidáno víc než dosud. Převoz v Horní Plané na Českokrumlovsku bude jezdit přes Lipno do neděle 4. ledna. Řidiči, kteří se chystají na lyže do rakouského střediska Hochficht, mohou využít lodní dopravy ještě několik dnů. Převoz jezdí z Horní Plané do bližší Lhoty. Pro řidiče je to v zimě zkrátka přes vodu. V pondělí 5. ledna vytáhnou zaměstnanci převoz na břeh. Hokejisté českobudějovického Motoru porazili v posledním utkání roku Litoměřice 3-1. Dvakrát skoroval Tomáš Nouza, který je z 63 body nejproduktivnějším hráčem Motoru. Jihočeši vstoupí do nového roku na druhém místě tabulky. Budějovice čeká 3. ledna zápas v Jihlavě. Víc než tisícovka fanoušků Motoru pojede na Vysočinu vlakem. Největší lidový mechanický betlém na světě, který je zapsán v Guinnessově knize rekordů, patří k nejnavštěvovanějším expozicím muzea Jindřichohradecka. Teď v období mezi svátky sem za prohlídkou krizových jesliček denně míří až 1000 návštěvníků nejen z Čech, ale i ze zahraničí. Unikátní betlém vytvářel jindřichohradecký punčochářský mistr Tomáš Kríza více než 60 let. On se narodil 1838 a říká se už téměř od 20 let, že se rozhodl k téhle činnosti věnovat, takže až do své smrti. To bylo roku 1918, betlém vyráběl. A on opravdu se ho vyráběl doma, což je taky další zvláštnost, protože bydlel ve velmi miniaturním domečku, z čehož v jedné místnosti vlastně tu celou zabíral se svými jesličkami, které přes rok dělal a pak na Vánoce je všechny sestavil, všechny ty součásti a lidé chodili a dívali se na jesličky. Největší mechanický lidový betlém na světě má 17 metrů na délku a 2 metry do šířky i výšky. Jesličky obsahují 1398 figurek z kašírovací hmoty, tedy z mouky, pilin, sádry a klihu. 300 z nich je pohyblivých. Je tam spoustu řemesel, takže tam třeba najdou kominičky, kteří vylízají z komína. Jeden leze rychleji, jeden leze pomaleji, takže se říká ten jeden, že je soukromý, takže ten je takový trošku rychlejší. A pak jsou tam třeba selka, která vrtí máslo, předlena, která přede na kolovrátku, řemeslníci na stavbě, vesničtí pracovníci, kteří třeba mlátí obilí. Takže opravdu těch činností je tam spoustu a většina z nich je právě v pohybu, tak aby si i ty dnešní děti představili, jak se dříve žilo, jak se vlastně pracovalo. Kromě tradičních scén, jako je narození Ježíška, tu můžeme objevit i vyobrazení regionálních zajímavostí a netradiční biblické scény. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Dudáci patří k jihočeskému folkloru odedávna. Zpříjemňují nám také období Vánoc. Mezi zkušené dudáky čas od času přibude zástupce mladé generace. Hra na dudy doslova učarovala Elišce Zemanové z Českých Budějovic. Hraje a zpívá v souboru Úsvit. Začínala už jako malá holka. Před 4 lety se odhodlala naučit se hrát na dudy. Lákalo jí to. Hra na dudy jí přišla prostě originální. A neodradil ji ani fakt, že to vůbec není snadné. Je to opravdu těžký. Tak ty první 2 roky to člověk nezahraje vůbec nic, vůbec se nemůže s tím ani nikde ukázat. Nadšení a píle Elišce rozhodně nechybí a tak překonala ty nejtěžší začátky a už se jen zdokonaluje. Pro radost sobě i ostatním. Sama říká, že nejraději hraje známé lidovky, které si lidé zpívají s ní. Vánoční koledy jsou navíc ještě okořeněny atmosférou, která konec roku provází. Vánoce a dudy.
na Vánoce, to znamená nejvíc vánočních vystoupení, nejvíc vystoupení vlastně za celý rok, to máme skoro každý den nějakou akci. Budějovické dudácké sdružení, které založili zkušení regionální dudáci, vzalo také Elišku pod svá křídla. V této společnosti nabírá zkušenosti a také jí přináší nové příležitosti. Vystoupila už i na Strakonickém dudáckém festivalu. Letos jsme byli v Německu, na severu, u hranic Polskem, tak tam jsem hrála taky, ale i tancovala, takže já to mám pořád propojený s tím tancováním. V tom folkloru musí být každopádně láska. To není za peníze, to je proto, že to rádi děláme, že to rozdáváme ještě lidem, protože už je nás dosti málo, který tohleto umí. A já jsem rád o tom, když to umí i ty mladý holky jako Eliška, aby potom v tom dál pokračovali. A tak zahráli malému králi. Pro Jihočeskou televizi Lenka Rybáčková. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Mějte se hezky a na viděnou. V novém roce, mám-li to oddělit tedy, tak pro sebe bych si přál spoustu sil, času, chuti do práce, to mi zatím nechybí a byl bych rád, aby to vydrželo. A obyvatelům bych přál, aby vždy našli na radnici porozumění, pochopení, snahu řešit jejich problémy. Na radnici se budeme všichni usilovat o to, aby obyvatelé Českých Budějovic byli pyšní na to, že žijí v městě, které se snaží jim poskytnout vše, co pro svůj spokojený život potřebují. Společnost s 20-letou tradicí Gastro Kamenný Újezd, zabývající se nerezovou výrobou, hledá nové zaměstnance na pozici konstruktéra a technika montáže chladírenského zařízení. Životopisy zasílejte na gastro@gastro.cz. Veselé Vánoce a úspěšný vstup do nového roku přeje Unikol. Někdo má rád cvrkot města, někdo zase klid venkova. Kima vám nabízí jedinečný kompromis. Byty Chýnov, klidná lokalita 12 km od Tábora. S naším finančním partnerem vám nabídneme nejvýhodnější hypotéku. www.bytychinov.cz. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojetých aut s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě. www.euautomobile.cz. Do nového roku, aby se jim všechno podařilo, hodně štěstí, hodně zdraví a já myslím, že snad všechno bude fungovat v novém roce a budeme znovu přijímat návštěvníky a krumlováky v našem městě. Thank you.
obyvatelům Jindřichova Hradce i okolí přeju do nového roku hodně zdraví. To zdraví je určitě to nejpodstatnější, co každý z nás potřebuje, proto bych byl velmi rád, aby mimo zdraví byli samozřejmě spokojení i se svým vlastním životem, aby na sebe byli slušní a tím pádem budou i celkově spokojnější. Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího studia Z Jihočeské televize. Mým dnešním hostem je Lenka Čondlová, šéf trenérka a choreografka extraligových týmů tanečního centra MUV 21 České Budějovice. Dobrý den. Dobrý den. Paní Čondlová, vy jste začínali vlastně s tanečními kurzy v roce 2002, tedy před 12 lety. Kolik jste tehdy měli dětí ve své péči? Tak tenkrát, když jsme začínali v září 2002, tak jsme měli 120 členů. Začínali jsme v kasárnách na Mariánském náměstí a od té doby jsme vystřídali několik prostory a k dnešnímu dni, protože jsme trošku museli od září snížit členskou základnu, tak máme 800 členů. To už je hezký skok. Ze 120 na 800. Kolik tomu potřebujete vlastně trenérů? Tak jak jsem říkala, my jsme v září trošku snížili kapacity taneční školy z nějakých personálních důvodů, takže dneska působí na třech tanečních sálech, máme 800 členů a naplno se tomu věnuje 9 trenérů plus řekněme 8 asistentů. Nedokážu si to úplně živě představit, ale mám takový pocit, že je to hodně časově náročné. Je to velmi časově náročné, tak jako každá činnost, která se dělá pořádně naplno s cílem být nejlepší, takže tomu věnujeme maximálně všechen volný čas. Pro ty, pro které je to zaměstnání, tak opravdu je to od pondělí, ne do pátku, ale do neděle. Vy jste se zmiňovala o tom, že je důležité být nejlepší a vy patříte, tuším, už po třetí mezi nejlepší taneční školu v České republice. Je to tak, podařilo se nám tento rok již po třetí obhájit titul nejlepší taneční školy v České republice. Je to oficiální titul, jestli to tak mohu říci, a vyhlašuje se na základě získaných medailí na mistrovství České republiky. V jakých kategoriích vy děti máte vůbec? Co se týká věkových kategorií, tak obsáhli jsme všechny věkové kategorie, od kategorií mini, tam jsou malé děti do 8 let, pak je to kategorie dětí, kategorie juniorů a pak kategorie dospělých. A co se týká těch disciplín, tak tam naší královskou disciplínou je kategorie street a disco show formací, to je takové to rychlé dynamické tancování s rekvizitami, s nějakou myšlenkou a v poslední době se věnujeme také disco dance formacím, což je tancování bez rekvizit a tam dosahujeme také velké úspěchy. Ty nejmenší dětičky, to jsou od 3 let, jste říkala. Tak, taneční školičky máme od 3 let. Máme tam i pár mladších dětí, kde nás maminky přemlouvají, že je dítko strašně šikovné, tak tam máme i 2,5leté děti. Vše záleží na tom, jak je to dítě vyspělé. Není tam přesná hranice, že 3 roky a níže být nemůže. Určitě můžeme i trošku mladší děti. A ty soutěžní, ty začínají potom kolem 5 let. Dá se říct, že třeba začíná být velký zájem o tancování? Nedá se říct, že začíná, ten zájem velký je, nebo my ho zaznamenáváme řadu let. Ty nejmenší, tam ty kurzy jsou velmi, velmi plné. Trošku bych řekla, že je možná problém v té dospělácké kategorii, kdy už ta mládež nad 18 let má trošku jiné zájmy, takže tam možná bychom mohli říci, že ten zájem je o trošku menší díky počítačům, díky všemu, všem těm vymoženostem dnešní doby, ale jako jinak celkově musím říct, že máme plno. Z vaší zkušenosti třeba vyplývá, když rodiče dají děti k vám do tanečního centra, že už mají nějaké ambice, aby jejich dítě se dostalo do toho soutěžního týmu? Tak většina rodičů k nám dává děti na základě dobrých referencí nebo to, že nás někde viděli, slyšeli o nás. Takže většinou chtějí se dostat do té soutěžní složky. My těch soutěžních složek máme několik. Ne všichni musí být vrcholoví tanečníky v reprezentaci České republiky. Můžou se tomu věnovat i závodně třeba 2-3x týdně. Takže určitě ty ambice tam jsou velké. Záleží, kam to ten tanečník s těmi rodiči dotáhne. Já jenom zmíním, že
vlastně mistry světa jste se stali od roku 2009 do roku 2014. Každý rok jste získali mistrovský titul. Na šampionátu evropským to bylo v roce 2008, 2011 až 2014 a mistrovství České republiky 2005 až 2007, 2009, 2011 až 2014. To je hezká sbírka úspěchů. Není to náročné, co se týká psychiky, protože přeci jenom získali jste významný titul a další rok připravit zase soutěžní týmy tak, aby v uvozovkách nesklamali. Tak určitě je vždycky těžší něco obhajovat, než to získávat poprvé. To určitě je to pro nás velký závazek, hlavně pro trenéry, protože máme určitou zodpovědnost vůči dětem, vůči rodičům, chceme být nejlepší. Pro děti je to těžší v tom, že třeba u nás tančí prvním, druhým rokem a hned získají tyto tituly mistrů republiky, mistrů světa, pak ta motivace je o to obtížnější. Tak se snažíme ty choreografie pořád stavět tak, aby byly pro ně něčím zajímavé, něčím přínosné a něčím nové. To, že potom získají ty tituly, je věc druhá, ale důležité je ty děti motivovat tak, aby měli potřebu se neustále zlepšovat. Vy jste se zmínila o té choreografii, že musíte pořád vymýšlet novou a novou. Jak moc je to obtížné, protože přeci jenom vymyslet novou choreografii tak, aby už nikde předtím nebyla použita? Je to čím dál tím těžší. My těch choreografií ročně děláme, když řeknu, kolem 15-20, takže jako i těch témat se musí zpracovat celá řada. Nejde ani o to, aby to téma třeba nikdy nebylo použito. Jde o to zpracovat ho nově a takovou, řekl, asi naší zatím nejúspěšnější choreografií, je to 3 roky zpátky, jmenovalo se to šachmat. Byly to šachy, které byly zpracovány 1000krát. Přesto se nám podařilo zpracovat tak, že do dneška na to nejenom naši tanečníci, ale i porotci, i diváci vzpomínají, že to bylo skvělé. Takže jde o to správně pojmout. A poslední dobou je to většinou týmová práce, že nás pracuje třeba 5-6 trenérů, choreografů, každý dá nějaký podnět, nějaký názor a na konci z toho potom vyleze, když to řeknu takhle lidově, skvělá choreografie, která není dílem jednoho člověka, ale my uvádíme, že to je vždycky kolektivní choreografie celého trenérského týmu. Takže si jako představu, jako laik, že se sejdete ve skupince v nějaké místnosti a začnete debatovat, kde berete tu inspiraci, právě jak vás třeba napadly šachy? Tak inspiraci berete v běžném životě. Tak co vás jakoby napadne, my si dáme na papír témata, který každý trenér třeba je mu blízké to téma, nebo se mu líbí. A pak je každému tématu, každý řekne, tak sedíme prostě v kruhu a každý řekne to, co se mu, toho, co ho napadá, to, co by se mu zdálo. A nějakým způsobem se to dohromady zpracuje. Vždycky je u té formace vedoucí choreograf, který potom ty podněty veme, připraví rekvizity, připravíme společně hudbu. A i na tom soustředění, potom, kdy stavíme choreografie, tak společně diskutujeme, sejdeme, zhlédneme, řekneme, ano, to je dobré, ty by tam být toto a jedeme dál. Jsou nějaká témata, která se pro tancování nehodí? Pro mě osobně ano. Ono je to velmi jakoby subjektivní, ale já třeba nemám ráda u dětí nějaké morbidní témata. Už jsem viděla i hřbitovy a Drákula a podobně, tak vždycky by to mělo být adekvátní věku, nebo naopak jednu dobu bylo velmi módní Moulin Rouge podle muzikálu. A ono, když to použijete pro dětskou i juniorskou kategorii, tak to nevyzní úplně, bych řekla, nejlépe. Takže ano, je třeba trošku dbát na to, aby to odpovídalo především věkové kategorii. Co výběr hudby třeba? Výběr hudby, to je také oříšek, protože jde o to, že by člověk měl trošku zase reflektovat na to, pro jakou věkovou kategorii je, obzvlášť pokud je to třeba zpívané v angličtině, kde ne všichni rozumí, a pokud je člověk, který tomu rozumí, tak to může být potom problém, že to není úplně vhodné. Vy už se teď vlastně připravujete na další sezónu. Co všechno máte v plánu? Máme v plánu jednoduchý cíl být nejlepší. Jak jinak, ale už jsme ve fázi plných příprav, už máme zhruba polovinu formací hotových. Teď nás čekají ještě závody jednotlivců, duet a malých skupin. Tam je vrchol 1. února, kde je mistrovství České republiky. Tam také máme pár želízek v ohni, kdybychom chtěli získat mistrovské tituly. A formační maraton nás čeká, nebo zahajujeme 15. března tady v Českých Budějovicích ve sportovní hale.
Paní Čudlová, vám moc krát děkuji za návštěvu u nás ve studiu. Přeji, aby se vám i nadále dařilo, abyste sbírali ještě více úspěchů, pokud je to vůbec možné. A doufám, že se někdy brzy uvidíme na nějaké velké akci. Já taky děkuji za pozvání. I s vámi se loučím a brzy na viděnou. Vážení obyvatelé Jihočeského kraje, zvláště pak obyvatelé Strakonic, do nového roku vám přeji osvícené a nenápadné politiky, fungující školství, kulturu, zdravotnictví a dostatek práce. Hodně štěstí, lásky, zdraví a spokojenosti. Važte si sami sebe, udržujte rodinné tradice, važte si svých rodičů, milujte své děti a věnujte se jim. Do nového roku 2015 všechno nejlepší, hodně štěstí, hodně lásky. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Sledujete Jihočeskou televizi, začínají tipy pro volný čas. Pokud si potřebujete protáhnout tělo po vánočních svátcích, můžete vyrazit na prohlídku některého z jihočeských hradů a zámků. Speciální zimní trasu má připravený například zámek v Hluboké nad Vltavou, kam můžete vyrazit zase od 2. ledna. Zimní prohlídky nabízí třeba i Nové Hrady. Nezmeškejte tradiční novoroční výstup na stezku korunami stromů v Lipně nad Vltavou. Dostanete pamětní list a malé překvapení. Ve vyhlídkové věži se budete moci zahřát nealkoholickým punčem a od 12 hodin zahraje jihočeské šlapeto Vehicle Club Band. Poznejte Hlubockou zoo z jiného úhlu pohledu. Část areálu se po setmění promění za pomoci tisíce světýlek v jedno velké vánoční pohádkové království. Které dny přesně můžete vánočně nasvícenou zoo navštívit, se dozvíte na stránkách zoohluboká.cz. Za mě i za celou Jihočeskou televizi vám přejeme šťastný vstup do nového roku a na viděnou. Nejen tipy pro volný čas, ale i šaty pro váš významný den vám přináší svatební studio Avalon. Pokud bych měl být více regionální, tak řeknu, užijme si mistrovství světa cyklokrosu a užijme si husovský nebo husický rok 2015. Ale víte, já bych asi lidem přál, aby byli více spolu a aby byli méně na sociálních sítích, internetech a podobných vymoženostech. On není problém poslat hromadně všem lidem PFku mailem. Já bych přál, aby se lidé uměli setkávat, aby si uměli s někým dát někde kávu a popovídali si a uvědomili si, že možná nežijeme v tak špatné době, že naopak žijeme ve velmi dobré době a to někdo ocení třeba až po nějakých staletích. Tak možná, kdybychom takhle se najednou trochu zpamatovali a řekli si, že nám zas tak špatně není, to bych přál. Jsme rádi, že největší obchodní centrum v jižních Čechách můžeme prezentovat v Jihočeské televizi. Právě díky spolupráci s Jihočeskou televizí můžeme všechny Jihočechy vždy rychle a efektivně informovat o novinkách v IGI centru a o akcích, které chystáme. A vysoká návštěvnost IGI je důkazem toho, že tato spolupráce funguje na jedničku. Chtěli jsme divákům Jihočeské televize říci o výhodách lyžování na Šternštajnu. Musím uznat, že tato reklama zafungovala báječně a mohu ji vřele doporučit. S Jihočeskou televizí jsme navázali spolupráci před 2 lety a důvodem bylo, aby jsme byli vidět v celém regionu. Do budoucna spolupracovat budeme, jelikož tady ta přízeň zákazníků, který si nás oslovil přes Jihočeskou televizi, ta je pro nás kladná. Jihočeská televize. Jsme televize vašeho kraje.